Čus lidi, je tu Neskafex. Vítejte u mýho dnešního special videa. A víte proč je special? Vy víte proč? No, já vám to řeknu. Protože dneska ráno jsem vstal, strašně jsem vstal. Nechtělo se mě lézt do školy, nechce se mě vstávat. Nesnáším vstávání, ale vstal jsem. A samozřejmě, jak je můj zlozvyk už dán, tak jsem otevřel notebook. Přihlásil jsem se, protože mám Windows 8, tak se musím přihlašovat. A otevřel jsem svůj prohlížeč. Zadal jsem adresu svého YouTube channelu a říkám si, to není možný, 2000 odběratelů, woohoo! Vy jste nejlepší lidi, vy jste fakt super, protože to úplně vystřelilo nahoru, úplně strašně rychle, hlavně za to video, jak jsem nahrával SignTube, a teďka za slzu, za celý bát, strašně moc mě to úplně podpořilo. A hlavně vy jste mě podpořili, jste nejlepší. Já vám strašně moc děkuju a jste super. Chtěl jsem nahrát tohle děkovní video, tak si řeknu, někam půjdu, jasně. Dneska má být nejteplejší den v týdnu. Jasně. Fučí jak svině, normálně úplně tady lítá prach všude možně kolem. Říkal jsem si, udělám něco lepšího, půjdu třeba do přírody. A ono fučí jak svině a já se zastavuju na každém místě. Ne tady moc fouká, ne tady moc fouká, a i tady docela fouká, ale teď se to uklidnilo, ale nechci to zakřiknout. Tak jsem si vyšel takhle do přírody, tak jsem tady. A dlouho jsem vybíral místa, kde si sednout a konečně jsem si našel skvělé místo, kde nefouká tak extra moc jako strašný. Taková Fukuyama, růza. No, co se týče mojí tvorby, jelikož jste mě uvedli teďka docela do tranzu, tak mě to samozřejmě, no, prach v ksichtu. Není moc příjemný. No prostě jste mě vyhecovali k tomu, abych se snažil dělat kvalitnější tvorbu. Jelikož teďka maturuju, tak nevím, jestli budu mít spoustu času na nahrávání, ale budu se snažit vydávat videa každé dva dny. Pokud budu mít víc času, tak třeba vyjde jedno video v úterý a hned ve středu, protože jsem měl čas, tak vyjde video klidně další den. A když nebudu mít čas, tak vyjde třeba za tři dny. Vyjde video v pondělí a pak vyjde video až ve čtvrtek. Podle času uvidíme, jak to bude. Chtěl bych navíc střídat covery a vlogy, že bych nahrál vždycky jeden cover a pak další následující video by byl vlog. A zase cover, vlog a takhle by se to pořád střídalo. A to by bylo asi nejlepší. A i co se týče vás, nevím, jak jste spokojení s mou tvorbou vlogu, ale vím, že jste spokojení s mou tvorbou coveru. Takže covery musí být určitě, protože jsem teďka nějakou dobu moc nenahrával covery, takže se to musím snažit napravit a to je asi tak všechno. Nechápu, komu se chce v dnešní den běhat. Každopádně já vám strašně moc děkuju, že mě odebíráte, protože mě to dodává takovou energii a sílu na nahrávání. Já doufám, že se vám video líbilo a pokud se vám moje tvorba líbí, tak mě nezapomeňte podpořit lajkem a odběrem pro více videí, protože videa budou vycházet pravidelně a bude to skvělý, když budu mít víc fanoušků, protože se budu snažit dělat kvalitnější tvorbu, víc propracovaný, promyšlený a tak dále a tak dále. Takže já vám moc děkuju a mějte se nejlíp. Čus, Neskafex! Japarída, tarará, japarída, pam, pam.